Tak Márti, jedeme na Sulisko. Mami, ta jezdí tamhle. Jezdí, no. Jak se to hejbe? Já myslím, že tahle ta se teda nehejbe. Co se nehejbe? Ne, tamhle ta nahoře ne. Ta nejezdí. Ta je zimní zase. Já myslím tahle, že se nehejbe. No tak tahle musí. No, pro boha. To zase do strany, nejenom nahoru a dolů. Prohneme lanovko, prohneme ta. A oh, víš jo, teď tam dojedem. A ty máš tam úplně nahoru. Tamhle, jak je to, to tam končí, no. Ale mě káplo. Ale. No jo jo. Ne, ne. Víš, Barti, to je nesmysl. Jsme pěšky, přijdeme. Jo, přijdeme pěšky. Jo, jo. A mohli bychom vylíst tam na ty. Na to Solisko. Ale to ještě dost vysoko koukám. U ty konce lanovky. Že? Jde rychlej, je pomalu. Je pomalu. Krásně tu. Už na ty telefonující lidi. Vítě, a se potkáme. Já je potřebuji kvůli tomu, co jsi robot, kvůli debilovi. Tak jsem debilána točila.